Vítejte u dalšího festování. Dneska si ukážeme další festovní kousek, který se vám bude hodit při tom, když budete svařovat. Mám tady uhlový magnety. Tyhle dva magnety jsou bez vypínače, tyhle jsou zase pro změnu s vypínačem, hned si ukážeme proč. S tímhle magnetem zvládnete úhly od 30 až do 135 stupňů. Nejběžnější magnet je na úhel 90 nebo 45 stupňů, je magnetický stále, to znamená, jakmile ho dáte na kov, drží a přiložíte k němu druhý kov, který chcete přivařit, to je 90 a nebo 45. Tady ty dva magnety, co mám vpravo, ty jsou s vypínačem, to znamená, tenhle zvládne zase úhel 90, 45, ale důležitý je, že tady máte vypínač, to znamená, když je v pozici off, nefunguje, zapnuli, už funguje jako magnet. Je to dobré ze dvou důvodů. Jedna věc je, když si to stavíte dohromady, tak si můžete tím krásně pomoct. A protože ten magnet je silný, tak na to, abyste ho mohli odendat, tak potom díky tomu vypínači to jde velice snadno. Druhá věc, protože budeme pak samozřejmě při sváření i brousit, tak je z toho spousty toho kovového prachu. Když máte magnet, tak se vám na to nachytá. A když můžete tohle vypnout, tak se dobře ten uhlový magnet i očistí. No a od toho jsou uhlový magnety. Tak ať se vám dobře svařuje a u dalšího festování. Ahoj.